OK, takže časlí tady X3C, já vás to vítám u dalšího videa a dneska to bude reakce na FIFA Mobile New Season Reveal Trailer a bude to prostě reakce na novou FIFA Mobile 2019 dá se říct a podíváme se i na video z gameplay od jednoho youtubera, určitě ho máte v popisku videa a určitě mu hoďte odběr a like, protože prostě chci mu dát nějaký kredit za to, že ho použiju ve videu, protože je to pouze jenom beta, takže nemohl jsem se tam dostat. A všichni mi píšete, že kdy už bude FIFA Mobile a já bohužel prostě ji nemůžu teď hrát. Mohl bych hrát jenom tu starou verzi, která se mi hrát nechce, takže proto tady máte aspoň tu reakci na trailer, který jsem tady zatím nevěděl, že by na to někdo reagoval. Je to dokonce před týdnem. Už to nějakou chvíli na tom YouTube je, takže... Takže ještě předtím, než se do toho pustíme, byl bych mega rád, kdybyste dal like. FIFA Mobile na tomto kanále dlouho nebyla, ale vždycky měla úspěch, takže bych byl rád třeba za 150 lajků. To bylo fakt dobrý, protože nevím, jestli vás furt to FIFA Mobile zajímá a zkusíme to tímto ověřit, takže kdo chcete určitě vydat FIFA Mobile, určitě hoďte like, takže to k tomu a jdeme na to. Já jsem ten trailer už chvilku viděl, ale neviděl jsem ho celý. Tak podíváme, OK, tak jdeme na to. Tak, klasika FIFA Mobile. OK. New gameplay engine. Why? Jako, ta grafika, musíte uznat, že to zlepšili. OK. Jako... Use chemistry, ok, novej skill, že by. Playing control, dobře. Dobrý, to zjedenávka tam už byla. Dominate with precision, dobře. Jako... Neymar, že by udělal. Ok, Rainbow Flick, nemyslím, ten Rainbow Flick je jiný, než jak byste udělali normálně s hráčem. Ok. Be the best, normálka. Champions Rise. Neymar. Celebrate the new season of FIFA. OK. November 7 neboli listopad, 7. listopadu. A jako když se na to podíváme, tak ta grafika je jako úplně na jiný úrovni. Podíváme se ještě na komentáře, co o to píšou lidi. Jestli to tak je i v tom, i v té hře, na to se potom ještě taky podíváme. Ale vidíte, prostě... Podíváme se na ty obličeje, jako Mbappéčko, Neymar, jako samozřejmě je tam vidět, že to takový, jak to říct prostě, že to je znát, že to budete hrát na mobilu, ale prostě třeba ten Mbappé, ani ten Neymar, i ten Di Maria v pozadí, ten Di Maria vypadá docela dobře, jako nemyslím, že to je jak špatný, i ten Neuer, jako jo, vypadá to trošku roboticky, ale tak, už je lepší než minulá FIFA. A tohle je ten nový skill, nebo bylo tam? Já jsem to hrál teda docela dlouho dozadu a myslím, že tohle tam ale nebylo. Nebo jsem to aspoň neuměl jakože. Takže jsou tu i nový skilly teda. Potom ten Neymarovský Rainbow Flick. Zjedanovka tam byla, to určitě, to vím. A ten Rainbow Flick, co udělal Neymar, nebo tohle, počkat. Tady udělal taky Hazard něco. Převalovačka na druhou. To už tam bylo. A ten Rainbow Flick to možná můžete udělat jenom s Neymarem. Podíváme se ještě na ten gameplay od toho typka. A podíváme se na komentáře. Takže. Vypadá to dobře na tomto videu, ale ve hře nic moc, jak to tak vypadá. OK. Je to dobrý. Vydělání traileru, ale ve hře nás to zklame. Je to dobrý hype, no tady to je ten tapek, u kterého si ukážem ten gameplay. Shit, prej. Jako, hejtí to tu mi přijde. Zase tady potentially the best FIFA mobile ever. Jakože, nevím no, ty hlasy nejsou špatný, protože ten trailer vypadá fakt dobře jako, ten trailer vypadá fakt dobře, si myslím.
A psali tam, že ještě ta souhra tam bude. Myslím. To tam muselo být. Myslím si, že to tam bylo. A teď nevím, jak to, jestli to myslí, jakože přímo, no, chemistry to builder, ultimate team. Jestli to bude normálně jak FIFA na PlayStationu prostě, nebo jako to bylo ve FIFA 16 mobile. To bylo dobrý, kdyby to vrátili. OK. Ty ohlasy nejsou zas tak hrozný. A má to 16 000 lajků, jako. Což není špatný. Já teda November. Learn more about the new season. Tady můžeme si zjistit. Jo, a plus myslím, že když chcete vyběhnout s golmanem, tak tady místo tohohle se vám objeví tlačítka jakože rush with the goalkeeper a to tam předtím nebylo, takže další nějaká ta nová věc, nový free kick systém a myslím, že tam jsou nějaký dobrý jakože oslavy, což taky není vůbec špatný, doufám, že tady ten, co tady napsaný FIFA 19 mobile gameplay video match best new celebrations, ok, takže to tam ukáže, Elite Pack Opening, dobře, určitě dejte mu odběr. Natáčí FIFU Mobile, máte ho dole v popisku, máte i tohle video dole v popisku, takže... Takže jdeme se na to podívat. OK, to nás vlastně dost tak nezajímá, ukážeme si menu, když to je pouze, je to pouze beta. Takže nevíme. Ty karty, sorry, že to je takováhle grafika, bohužel... Lepší to nedám. Ten design kartiček, to už jsme určitě viděli, to už jste taky viděli. A upřímně... Se mi docela líbí, Joši. Mně se docela líbí, je to takový... Je to jiný prostě, dost lidem se nelíbily, ale mně se upřímně docela líbí. Mně se docela líbí. A teď se teda jde pustit do hry. A jak vypadá ten gameplay? Vypadá to podobně. Až úplně stejně mi to přijde. Ne, že bych tam viděl nějak, tady second death, to je to samý všechno. Okay, nemyslím, že tam je nějaká velká změna v tom gameplay, to si úplně nemyslím. Jako ti hráči, jako vypadá to možná trošku realističtější, jako fakt nevím. Určitě tam musí něco zlepšit, ale jako... OK, to bylo pěkný. Mbappéčko, OK. A jako vypadá to dobře, jako. Vypadá to v pohodě. Udělal tady nějaký nový skill move, to bylo hodně dobrý, kdyby udělal. Jo, to je on čo? To je ono. To je ono, co jsme viděli v traileru. Jo, to je ten skill. Čeká, takže to dokáže Adoris. Teď jak to udělal? To nemůžu teď zjistit, ale vypadá to dobře. Jop, ten skill move vypadá dobře docela. Tady myslím, že nebyl v minulých... Benzema dal gola a ukaž mi oslavu. Joši, ta grafika je jako mnohem lepší. Jako upřímně jsem docela high play. To vypadá dobře ta hra. Okej, nevím, jestli úplně zase tak efektivní ten skill move. Krása, tak to je trošku bullshit. OK. Jo, offside. Aspoň, že, nebo tak, můžete se podívat na peky. Možná jste to i viděli. OK. To vypadá dobře. To vypadá dobře. To se mi líbí, tak jak se to okolo toho. Jo, to se mi docela líbí. Docela se mi to líbí. Vypadá to dobře, Fekir. Jak to vypadá? Work rate high. To nevím, jestli to bylo možná. To se úplně nemyslím. Tady má jakože skill move. A jakože roulette. Takže zjedanovka. Tu souhru. Něco mi asi uniká. Určitě mi to napište do komentářů, ale nejsem si úplně jistý, kde je ta souhra. Nějaká... OK. OK, takže... Ukázme se tady nějaký jako... Trošku i... něco z toho gameplay. Já doufám, že jste si z tohohle videa něco odnesli, protože jsem se docela divil, že to nemá zas tolik zhlédnutí, jako 500 000 na trailer na novou FIFA Mobile, to jako nevím, no.
jestli je to málo, no. Ale díval jsem se, že třeba i některý fanoušci jakože nevěděli vůbec, že vyšel trailer, takže budu rád, jestli jste to jakoby nevěděli a že jsem vám nějakým způsobem pomohl. A určitě se podívejte na tohle typka, protože vydává prostě, jak má tu betu, tak vydá nový videa a můžete se podívat, jak to tak vypadá, jestli to budete hrát nebo ne. A já to určitě budu hrát, takže určitě čekejte videa svůj mobile, až to vyjde. Já doufám, že se vám to video líbilo. Pokud ano, určitě bych byl rád za like, pokud ne, dejte dislike a kdo jste nový, můžete zahodit odběr. Takže já se vám loučím a u dalšího videa